Policie České republiky uspořádala ve středu ráno preventivní akci Zebra se za tebe nerozhlédne. Policejní hlídka se tak mezi 7 a 8 hodinou ráno objevila na přechodu pro chodce na Vambereckém náměstí, který se nachází nedaleko zdejší základní školy a přes který chodí žáci od zastávky autobusu. Chodcům připomněli, jak správně přecházet vozovku. Akce Zebra se za tebe nerozhlédne je bezpečnostní akce zaměřená na zvýšení bezpečnosti přecházení chodců přes vozovku. Tuto akci provádíme nedaleko škol, která se tady nachází, a aby se zvýšila tady informovanost dětí o pravidlech přecházení vozovky. Policisté procházející děti upozorňovali na povinnost se řádně rozhlédnout před vstupem do vozovky a rozdávali jim informační kartičky s pravidly. Chtěli tak mimo jiné v dětech odbourat mýtus o absolutní přednosti chodců na přechodech. Pravidlo zní, 3x se rozhlédni vlevo, vpravo, vlevo a rychle přejí. Kdy si počínej tak, aby řidič měl šanci zastavit vozidlo před přechodem pro chodce. Do vozovky vstupuj, až když vozidla bezpečně zastaví. Nikdy nevbíjej před jedoucí vozidlo. Policisté se na žádost vedení základní školy zaměřili také na rodiče, kteří vozí děti do školy autem a přitom při vjezdu před budovu školy ve směru od náměstí porušují pravidla silničního provozu. Nevíte? Tak se na to pojďte podívat. Vystupte si a pojďte se podívat. Je to měla značka, že jo? A jste pís? Asi taky nejste, že jo? Ale já už jsem. Dobrý den, paní řidičko, víte, proč jsme tam stáli? Vzhledem k tomu, že šlo o preventivní akci, tak policisté hříšníky, především řidičky, na porušení pravidel silničního provozu pouze upozorňovali. David Langer, Orlický net.